Vítám vás u hry Chromagan. Tak jo, jsme zpátky v našich testovacích čembrech a v další místnosti, a tady to vypadá, že už je rovnou východ. Mimochodem, omlouvám se za to, že teda tohle nějakou dobu trvalo, že to chvilku trvalo, než jsem vydal tady další video na Chromagan. Vůbec jsem ani do toho nějak, jestli mě neměl náladu, jakoby, takže asi tak. Ještě jedna věc, jde o to, že samozřejmě The Souls Project taky tak nějak zaostává. Upřímně bych se zaměřil už na nějaké ty novější projekty, na nějaké ty novější hry. Uvidíme, jak to půjde, každopádně The Souls Project, ačkoliv teda už ani nemá tak velkou vysledovanou, co jsem se díval na poslední videa, tak je dost možné, že z toho ani nebude pořádný pokračování. Jde o to, že já z toho udělám pravděpodobně ještě jedno video, The Souls Project, a bude to jakoby finální díl, kdy to projdu až do konce na jeden zátah. Uvidíme, jak se mi to podaří, s tím, že teda Chromagan samozřejmě klasicky dohraju, takže asi tak. A ještě jednou se omlouvám, že to tak nějakou tu dobu trvalo, přece jenom chtělo to nějaký čas, než jsem zase na to dostal chuť. Tak, já teda pokračuju, mimochodem tuto testovací čembru jsem sice ještě nedodělal, ale už jsem ji jednou jel. Šaredně se mi to tady pokazilo, takže jsem se rozhodl, že to radši hodím ještě jednou, komplet. Jde o to, že tady jsou po stranách, tady takhle jako jsou uvězněny, tady ty parchanti, co tady jako samozřejmě jdou po nás. A my musíme otevřít teda tamhle ty dveře, takže v tuto chvíli s těma dronama, co byli na začátku, nemusím dělat nic, očividně. A já budu muset nejdříve udělat tady, nebo respektive tady tyhle sty, tady ty drony, já budu muset přeházet, akorát mě zajímá jedna jediná věc. Tamhle jsou fialové, takže ty potom jdeme tam, tady je zelená. Jo, a tam to byla oranžová. Jde o to, že samozřejmě, že tady tohle jsou takový pastí a mě by chvíli, kdy já je pošlu špatně, tady ty drony, prostě s nima půjdu špatně, tak se stane samozřejmě to, že on se tam zachytí a bude průser, takže na to si musím dávat majzla. Takže například zde máme tu zelenou, takže když se podívám na druhou stranu, tak by tady měly být zelení, předpokládám, možná budou jinde. Ne, jsou zde zelení, takže tady by to mělo být čistý, já si to tady takhle odevřu. Ne, pojďte. Tak já kdybych teďka zatočil špatně a šel doprava, tak tam je ta zelená stěna a to by nebylo moc fajn, protože bych musel restartovat chamber. Neboli testovací level, tak pojďte za mnou. Tak, prosím. Jo. Tak já si to otevřu ještě tady ty, ou. Tak oranžová, to jsem se nepodělal, ale kde je? Takže bude tady. A fialová teda bude nalevo. Tak, tohle mělo být celkem jednoduchý. Ono se to snažilo na začátku mást, ale vzhledem k tomu, že tam ze začátku ty drony se nemůžou jak si hejbat, vůbec se nedají dostat ven, tak je jasné, že prostě já budu muset použít tady tyhle sty. Tak, prosím, ať už to máme za sebou. Šup. Tak, děkuji moc krát. No a já mám cestu volnou. Všechny tři jsou aktivní, vypadá to tak. Takže já jdu rovnou do dalšího chamberu. Tak, tady upřímně už nevím, co mě čeká, takže to možná bude trošičku zajímavý. Jsem sám zvědav, jak dlouho hra ještě bude. Takže tady, když si to otevřu, tak tím nic neudělám. Já se ale potřebuji dostat sem a nejlépe aj na druhou stranu. Takže tady, jak bych tě mohl chytit zde. A že bych to zase uhrál na čas, to asi neuhrou, co? Moment, tamhle když se podívám, už to vidím, ale já se tam nedostanu, v tuto chvíli se tam nějak nedostanu. Jediný, co mě napadá, a zkusíme to teda, když tak to vyresetu, přece jenom hraju to vždycky tak nějak jakožto first feeling, což platí i o téhle hře. Jo, tak jsem si nějak nepomohl. To je zajímavá věc. Tamhle ještě. What the hell is this? Jo, tam je ten přebarvovač. Dobrý, tak to je v pořádku. To ještě dám červenou. A tamhle to zruším.
A tamhle to ruším. A tamhle to ruším. Tak chvilku to vypadalo, že tam budeš. Ne, vážně ne? Já bych řekl, že jo. No to asi vyresetuju. Každopádně tam se si nevšiml, že jsou ty přebarvovači. Každopádně já když jsem to obarvil. To je zajímavá věc. To je zajímavá rozhodně věc. Každopádně já to zkusím ještě jednou. Co kdybych tě poslal tamhle? To se možná neměl dělat. Následně bych tě poslal, a to je moc daleko, že? Jo. No je naprč, já tady toho sklo neprostřelím, kdyby ho prostřelil, aby to bylo lepší, a prostřelím bohužel jenom ty... Ty bohužel takový ty silový pola, takže asi tak. Tak, to vypadá, že jsem na to přece jenom přišel. Jde o to, že tady ty potvory, na které jsem se díval předtím, co to sakra je, tak odrážou, to je tu barvící koulu, kterou vystřeluju, odráží vlastně na fůhlu, kterým vlastně střílíte. Takže nakonec to způsobilo to, že se koule odrazila, já jsem se díval, že kam to letí a nakonec se to odrazilo správně. Upřímně, nečekal jsem to, v minulých čemrech to nebylo, tohle bylo spíš takový, jakože pokud si to člověk nevšimne, tak o tom ani neví. Každopádně jo, jako došel jsem na to, takže asi tak. Tak já si teďka předpokládám, že musím obarvit tady ty stěny, jestli se nepletu. Jo, samozřejmě. Tak, v tuto chvíli už by to mělo být celkem jednoduchý. Já jenom potřebuju, on se to tam teďka hádá. Ve chvíli, ale kdybych udělal něco takového, jenže já přes tady tohle toto nepřebarvím. Použiju sílu! Ono by to mělo přitáhnout, protože ve chvíli... Já správně. Přece jenom tady jde o ty síly, které tady působí na tady toho drona a ve chvíli tady ta barva je jakoby vícekrát, tak samozřejmě má větší sílu než jeden jednotlivý proud. Jestli by se tak dalo samozřejmě nazvat, takže jo, takže uvidíme, co mě čeká dál. Tak co máme zde? 13, zajímavé, to jsem ještě neviděl. Tak tam máme kamerku. Tak zde máme nějaký drony, nějaký ten, wow, ok. Nějaký ten barel kontaminovaný pravděpodobně, nějaký ten biohazard. I když to není biohazard, to je spíš nějaká radiace, ale ok. Tak, tohle se přebarvíš a to by mě mohlo být teoreticky úplně jedno, když o tom tak přemýšlím. Jo! Otevřel jsem všechny, já jsem potřeboval otevřít 13, cože? Tak moment. Potřebujeme poskládat 13, jestli se nepletu. Takže 8, 4 je 12 a 1 je 13. Takže ty prosím tě, běž někam semhle. A měl by to být v pohodě. Výborný, zdá se, že matematika z první třídy se vyplatila. Jo, už jsem si říkal, že to bude exit, jakože to bude hodně jednoduchá výsost. Evidentně ne. Zas tak jednoduše mě to nedaj. Tak, co máme zde? Aha. Tak pojď. Dobře, to otevírá úplně něco jiného, než jsem původně čekal. Tohle totiž otvírá tyhle z ty dveře. Proč bych je chtěl mít otevřený, těžko říct, protože já tohle ani neprostřelím. To je mi zajímavé. Tak jo, takže ve chvíli, kdy tady otevřu tyhle ty dveře, které otevřou tamhle ty dveře, já bych potřeboval tyhle ty, jenže... Moment. Já ty drony musím nějak vylákat až sem, to mi chcete říct? To mi chcete naznačit? Dobrá tedy.
Mohl, kdyby to byl nějaký. Oh, tak moment, není to náhodou nějaký dron přímo za těma dveřma. Není to náhodou nějaký ten dron. Uvidíme. Není. Takže to nic, to mě neprošlo. Tamhle proč přebarvovačka? Oh, hello. A na to jsem měl přijít jak? Smím-li se zeptat? To by mě celkem zajímalo, protože jsem ani nevěděl, že tam něco takového je. Nějaký fialový dron. Tak, co tu máme dále? Jo, tady jsou elektrické blbosti s tím, že to je nějaké tlačidlo. Nějaké to tlačidlo, takže ani to přebarvit nikdy nemohu. Leda, že bych hodil modrou na tamhle tu stěnu a předpokládám, že se ten dron posune. Ale nevím, jak posunout tady ty drony tímhle směrem. Oh, wait a second. Možná vím. Tohle by mohlo být. Doufám. Co tohle vůbec dělá? To otevírá tady ty dveře. A tohle otevírá taky tady ty dveře. Chňápu. Dobrý, tak tohle by mělo být v pohodě. Takže já bych chtěl, kdy udělám něco takového. Teďka to hlavně nepokazit. Jo, už jsem to pokazil. Možná. Tak, tohle v pořádku. Následně zde hodíme zelenou. No a nabarvíme to na modro. Ještě je tam ta přebarvovačka. Tak, žlutou v tomhle případě musíme posunout, takže já budu muset posunout žlutou a jenom o kousíček a pak zase vrátit zpátky, nebo respektive jenom opít, takže já to musím taky přebarvit hned zase zpět. Jo, přesně tímhle způsobem. Tady jsem si otevřel pěkně nasranýho drona. Co já s ním jako budu dělat? Nebo se bych mohl vytáhnout toho fialovýho, když jsme u toho. Tady jsem se chtěl dopastit teda pěkně. A bude to potřeba na otevření tamhle těch dveří. Takže fialovi bude muset přijít sem. Au. Což je modrá a červená. Pěkně blbě se to koordinuje, za váma letí nějaký hnusný parchant. Au. Tak, tohle zafungovalo. Tohle rozhodně zafungovalo, teďka nevím, co tam měli dělat ty oranžový parchanti, ale okej. Dobře, tohle jsou zvláštní zvuky. Tak, každopádně já už to tady ukončím. Uvidíme, co nám bude čekat příště. Takže jo, doufám, že se tohle video líbilo, případně pokud se vám líbilo, samozřejmě můžete hodit like, koment, cokoliv, za všechno jsem rád. Případně pokud ještě nemáte odběr na mý videa, můžete dát odběr a u dalšího videa čau.